The first your opinion about match. About the match, first half, I think my team don't have the velocity of going in attack, but now the team have a lot of motivation because we win the last 4 games. Today the 5-game consecutive win, and it's now all it's more natural because the team have more quality when at the ball, have more quality in defensive, and it's more easy for take good results. Tak hodnotí první půl, že nebyl spokojený až tak s tím útokem. Zase třeba v ty druhé půle šlo vidět, že prostě po nějakém rozhovoru šlo k nějakému zlepšení. Je spokojený, protože to je další zápas, který se odehrál a je výsledek výhrou. Je velmi spokojený s hrou jako defenzivní a ofenzivní. Tým vlastně splňuje jeho požadavky svým způsobem, jsou tam nějaké chyby, ale splňuje jeho požadavky. Co se týče tréninku, dneska opět výhra, je spokojený a teďka vlastně jen pokračovat může. Nakolik to pohárové utkání ovlivnilo to dnešní, jako po taktické stránce? About tactic, to match with Slavia first of Wednesday, and now what do you think about Wednesday match and today some other? It's very different games because the game Wednesday is one game the team will lost go out the cup and the other go to final. It's normal. It's more very different games. But I'm very happy with other tactic. Yes, another. Not the tactic is the same. But now, to one example, my team have more pass off the ball, have more time in attack, more situations short ball. It's normal because my team all games play for win. Out the same, of course, but we have more motivation because of a lot of people, and these people help the players, and it's much more easy playing of course, but. Important that people understand these 2 different games, but in the 2 games Baltic Floor we win with quality because play with more quality in these 2 games. Tak začneme se s hodnocením obou zápasů. On povídá, že vlastně zápas je každý jiný, ale po každý jde o stejnou věc, potřebujeme vyhrát. Vlastně ve středečním zápasu šlo o to, že se dostat do finále, více motivace, ale zase dneska byla motivace ta, že přišlo dost lidí, fanoušci byli slyšet v hale a to vlastně ten tým motivuje. Je spokojený vlastně s kvalitou hry, jak ve středu, tak i dneska. Je to odlišný, povídá to s tou motivací. Dál hodně třeba odlišný v tom útoku, možná je to vidět oproti středě se Slaví, když jsme hráli v jiných půdě. Je to možná jiný, ale povídá, že každý zápas je po každý prostě výhra. Jedná se o ligový mistrák vlastně, anebo o pohár. Všude je nějaká motivace, ale hlavně vyhrát. A výsledek je ten, který pak uspokojuje celý tým a vlastně to město. To se pojela. Pak za rozhodnutí stavu už byla možnost poprvé dát šanci třeba mladému konečnímu. Tak jak tohle vidí to dávání možností českým hráčům právě v ligových zápasech, kdy už je rozhodnuto? About league match, today first time we good result and you take the first connection. Yes. And what do you think? You take the chance the first. What do you think about Czech players young? I want to put more Czech players in the team and young because in Baltic 4 I'm the training of the team under 16 and I see players with quality but need more tactical work because in last seasons I think don't have this one correct work of course, and I'm very happy not only with Mara, with only Czech players. I want to put all game Czech players, but important in this moment the people understand more important now not Czech players or foreign players. The most important is Baltic 4 and last games Baltic 4 had very good results. And I think all people after or before the tournament in Ukraine, because 2-3 players go out, think now Baltic Floor have a lot of problems, not possible play for win games. And now all people have different, and people respect more Baltic Floor because Baltic Floor have Czech players, and Czech players play too. Don't play a lot of time, but in the next times play more time. This is my work, step by step. To je hezké řečeno. Takže povídá, že samozřejmě byl by více rád, kdyby dával více šance vlastně těm českým i mladým hráčům. Akorát je to vlastně ta jeho práce, prostě krok po kroku.
dejme tomu před Ukrajinou, než jsme jeli na ten turnaj, vlastně došlo k nějakým změnám a mnoho lidí nevěřilo to, že prostě ten tým dokáže už uhrát a dostat se prostě do těch nejvyšších příček. A povídalo se, že jsou tady problémy nebo tak, ale pokud je vidět další zápasy, výhra, jdeme nahoru, takže bude jedině rád, když bude víc, pokud všechno bude tak, jak to má, jeho práce tak, jak má jít postupně, tak více a více uvidíme české hráče, mladí hráče na poli v zápasech. To bych si pojala. Za týden je tady opět domácí zápas, tentokrát s Rybníkem, což by mohlo svádět poslední slabší soupeř. Navíc je těžký někdy 2 zápasy doma za sebou vyhrát. Tak jaký na to má názor Rui a jestli ta příprava bude trošičku rozličná, než kdybychom třeba hráli teďka venku? About the next match we play, the second match at home, and what do you think? Is Rybník, it's not for you, I don't know. It's more easy team of Czech League, maybe, and you think, yes, what do you think about it? Prepare to this match? Yes, What? but for me it's more one because the people will understand which technique João don't play because today take the 4 yellow card. Tito maybe play, I don't know, because Jordan don't play today the second half. And not easy game, but in home with the help of all fans of Baltic Floor, I think it's more easy, but not easy game. Now 2 players maybe, one don't play of course, one player maybe don't play, not easy, but one situation I promise. Baltic Floor can prepare all games for win and prepare if the same. I work more defense, of course, and more situations in attack because Czech players need more work for have more quality. Okay. Takže povídám, zase nemůžeme říct, že to bude ničím lehký zápas, protože dneska dostal náš klíčový hráč Joan kartu žlutou, to znamená, že čtvrta, že nebude hrát, to má problémy, dneska jsme mohli vidět na zápase, něco se mu stalo s nohou, takže zase nemůžeme podceňovat, každý tým nepodceňujeme. Opět příprava bude stejně, defenziva, pracuje se na defenzivě a hlavně nějakých útočných situacích. Každý trénink, každý zápas prostě se bere na stejnou váhu. Tak jo, to můžeme dneska trénovat. Okay, thank you very much. Congratulations. Thank you. A můžeme se